jen si na nebesích, posvěcí jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. Neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království, moc i slava na věky věků. Amen. Moji milí, máme krásnou sobotu, studničko nám občas svítí, není nám tady zima, víte? A já mám na vás otázku, dneska, jako jste zvykli, že se rychle ptám. Jste v modlitbě odčenáš, která myšlenka se vás dnes nejvíc dotkla? To nebyla řečnická otázka, to byla diskuzní otázka. Která myšlenka, Pavle? Odpustám naše viny. Děkuji, tak to je první myšlenka. Kdo z vás, Alenko? Otče můj. Tam byl Otče náš, ale můžeme říct i Otče můj. Ale to náš má svůj význam, že jsme společenství, jsme rodina, ale máme Otce. Úžasné. Která myšlenka další z vás? Přijď království Tvé. Touha srdce. Vůle tvá. Kde? A tak bychom možná každý se dostali k tomu svému. Myslím si, že ta situace ve světě, kterou prožíváme, hodně napovídá té prosbě přijď Tvé království, že? Ať už skončí všechny ty boje, války, nemoci, trápení, umírání, loučení. Ať už je jenom dobro, radost, láska, důvěra, něha, úcta, respekt. Mně v posledním roce nejvíc této modlitbě zasahuje ta myšlenka, která zazněla na závěr. Buď vůle Tvá. Jako v nebi, tak i na země. Ne, že bych se netěšil na druhý příchod Pána Ježíše, stejně jak zaznělo v modlitbě. Pane, přijď už brzy. Ano. Těším se na návrat Pána Ježíše, ale vím, že všechno dobré má určitou nějakou podmínku. A já vnímám podmínku při Tvé království v té myšlence buď vůle Tvá. Jako v nebi. A víte, když se takhle ve vězení modlím s odsouzenými, tak když říkám na zemi, tak si pokládám ruku na srdce a v duchu si říkám jako v nebi, tak i ve mně. Co mě bude platné, když bude Boží vůle na celé zemi a nebude v mém srdci? Nebude v mé duši? V mé mysli? V mém životě? Znáte Boží vůli o sobě, o vaší rodině, o našem sboru, o naší církvi? Znáte Boží vůli? Přečteme si ji z určitého úhlu pohledu. Budeme číst ve zjevení Jana v 21. kapitole, teď z kraje si vystřídáme hned několik míst ke čtení. Takže zjevení 21. kapitola a tam budeme číst 1. až 4. verš zjevení Ježíše Krista podle Jana a 21. kapitola. A viděl jsem nové nebe a novou zemi, neboť první nebe a první země pominuli a moře již více nebylo. A viděl jsem od Boha z nebe sestupovat svaté město Nový Jeruzalém, krásný jako nevěsta ozdobená pro svého ženicha. A slyšel jsem veliký hlas od trůnu, hle, přívitek Boží uprostřed lidí. Bůh bude přebývat mezi nimi a oni budou jeho lid. On sám jejich Bůh bude s nimi a setře jim každou slzu z očí a smrti již nebude ani žalu, ani nářku, ani bolesti už nebude. Neboť co bylo, pominulo.
týká to, že bude Bůh uprostřed. Ve zjevení Jana v 7. kapitole máme nápovědu. V 7. kapitole zjevení Jana budeme číst od 4. verše. Takže jenom o 14. kapitol se vrátíme zpět do 7. kapitoly a tam od 4. verše. Pak jsem slyšel počet označených, 144 000 označených ze všech pokolení Izraele. Z pokolení Juda 12 000, z pokolení Ruben 12 000, z pokolení Gad 12 000, z pokolení Asher 12 000, z pokolení Neftalím 12 000, z pokolení Manase 12 000, z pokolení Šimeon 12 000, z pokolení Lévy 12 000, z pokolení Izacha 12 000, z pokolení Zabulon 12 000, z pokolení Josef 12 000, z pokolení Benjamin 12 000 označených. Potom jsem viděl, ale tak veliký zástup, že by ho nikdo nedokázal sečíst. Ze všech ras, kmenů, národů a jazyků, jak stojí před trůnem a před tváří beránkovou oblečení v bílé rucho, palmové ratolestí v rukou. A volali velikým hlasem, díky spasiteli Bohu našemu sedícímu na trůnu a beránkovi. Kolika lidí se týká ta Boží vůle, že Bůh bude bydlet s lidmi? Kolik je to lidí? 144 000 je symbolické číslo, protože dokonce tam nejsou napsaná všechna pokolení Izraele, jedno tam chybí a místo něho jsou tam dva synové, je tam Manase a Efraim, že chybí tam pokolení Dan. Takže je to symbolické číslo, těch 144 000, které on slyší a pak se otočí a vidí skutečnost. Vidí nesčíslný zástup lidí. S tolika lidmi Pán Bůh počítá, že je bude mít ve svém království. Počítá i se mnou a s tebou. Počítá s námi, s našimi dětmi, s našimi partnery, vnoučaty, s bratry a sestrami, ze společenství. Je to něco úžasného. Nedávno, před minulý týden jsem se zastavil s jednými známými, a kteří vycházeli z domu, a to zastavil a prohodil jsem pár slov. A říkali jsme právě to, těšíme se, že až ten Pán Ježíš přijde, že už ty klouby nebudou bolet a všechno bude v pořádku. Až přijde a vzkřísí a ten muž, ten Kája říká, a jak se sem všichni vejdem, to bude tlačení. Říkám, se mně je dost veliká na to, aby uživila celou populaci všech lidí. Říkám, to bude muset dát takhle, to prostě vedle mě jako rameno na rameno. Říkám, neboj, to Pán Bůh to všechno zvládne. 21. kapitola píše, že stvoří novou zemi. Že? A ta bude tak velká, abychom tam měli víc než rameno na rameno, ale abychom možná i na rozestupu nějak, já nevím. Aby si každý mohl naměřit ten tahlek pole zahrádky, kterou chce obdělávat a nechce mít tu svoji brokolici třeba. Ale je tady jiná otázka. Jak se tam ti lidé dostalo? Jak se tam mohou dostat? Krásně a jednoduše to vyřešil apoštol Pavel, když měl to svoje vystoupení ve Filipech, ve věznici, a tam se v noci modlil, že? A zpíval o půlnoci zemětřesení, věznice se rozlomila, rozbila, a žalářník chtěl spáchat sebevraždu, protože si myslel, že vězni utekli, on za ně ručil svým životem a Pavel říká, nedělej to, jsme tady všichni, nikdo neutekl, všichni, neboj se, máme, i když máme pouta, tak jsme všichni takový z toho nějací zaražení. A říká, jak to, že jsi mě zachránil? Vyvedl je ven a říká, bohové a páni, co mám dělat, abych byl takový jako vy? Abych byl také zachráněný, protože vy jste byli ve vězení v Luboká, jste zachráněni. Ten váš Pán Bůh vás zachránil z toho vězení. On vás vysvobodil z těch poutů. Já chci být také zachráněný. A Pavel říká úplně jednoduše, 16. kapitola skutku apoštolských, 31. verš. A pak si Pavel řekli, věř v Pána Ježíše Krista a budeš spasen ty
i všichni, kdo jsou v tvém domě. Jak jednoduché a prosté. Věř v Pána Ježíše Krista. Dneska v sobotní škole v úvodu jsme měli téma, komu se dá věřit. Ono je to důležité. Jestliže mám věřit Pánu Ježíši, potřebuji ho poznat. A já ho nepoznám jenom z toho, že jsem o něm něco slyšel. Já se s ním potřebuji setkávat. Tak jako sestra Alenka v sobotní škole hovořila o tom, když jste svoji spolubydlící na tom rehabilitačním středisku, říkala, že dneska bude na bohoslužbě a ona se tak jako zajímala, a jak dlouho asi, tak hodinku, jo? Říká, to je jako když jdeš na rande, taky nepočítáš čas, jo? S někým, s kým je ti dobře, tak tam prostě s ním budeš. A takhle je to i s tím to poznávání Pána Ježíše. To není jako, mám tady 15 minut na Pána Ježíše, tak pojď rychle, ať to spoukneme, protože pak mám tolik práce, že jako nebude čas, jo? Ale prostě mít na toho Pána Ježíše čas, nejenom v sobotu ty 3 hodinky v modlitevně, když stihneme přijít čas, ale i v tom týdnu. Každý den. Potřebnou chvíli. To je potřeba. Ale, přátelé, řekněte mi, jak se ti lidé v Karviné a v nejbližším okolí, jak se dozví o Pánu Ježíši, když o něm nic neví? Jak v něho uvěří, když ho neznají? Jak v něho uvěří, když jenom ví o nějakém Ježíškovi, ví o nějakých kostelech? I tohle to Pán Ježíš řešil. A vy znáte ten text, který možná nemáte tak rádi moc. Protože od roku 89 se užívá častěji než dřív. Závěr Evangelia podle Matouše, 28. kapitola, 19. 20. verš. Jděte ke všem národům a získávejte mi učedníky. Křtěte je ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. A učte je, aby zachovávali všecko, co jsem vám přikázal. Ale já jsem s vámi. Jděte a získávejte. Moji milí, ale jak? Ale jak? Když lidé nechtějí slyšet. Když si myslíme, že lidé už o nás všechno ví, že všichni lidé, s kterými jsme na blízku, ví, jakou máme dietu, kdy chodíme na bohoslužby, co neděláme, že nemluvíme sprostě a tak dále, když to o nás všechno ví, jak jim říct o Ježíši, že je mám rád? Jak je získat pro Ježíše Krista? V proroctví se lidé a národy představují jako vody, jako moře. A Pán Ježíš tento obraz použil i proto, aby představil způsob získávání lidí pro Krista. Dneska si ukážeme dva naprosto rozdílné a přitom podobné. Otevřeme si Lukášovo evangelium, 5. kapitolu, a tam budeme číst prvních 8 veršů. To, o čem budeme dneska číst, není žádný nový projekt, žádný nový program, žádná nová vlna po celém světě, kterou když uděláme, tak to bude fungovat. Je to starý styl, starý způsob a stará výzva. Lukáš 5. kapitola 1. 8. verš. Jednou se na něj lidé tlačili, aby slyšeli Boží slovo. To se nám dneska neděje, že? A on stál u břehu jezera Genezareckého. Tu uviděl, že u břehu stojí dvě lodi. Rybáři z nich vystoupili a vypírali sítě. Vstoupil do jedné z lodí, která patřila Šimonovi, a požádal ho, aby odrazil kousek od břehu. Posadil se a z lodí učil zástupy. Když přestal mluvit, řekl Šimonovi, zajed na hlubinu a spust své sítě k lovu. Šimon mu odpověděl, mistře, namáhali jsme se celou noc a nic jsme nechytili. Ale na tvé slovo spustím sítě. Když to učinili, zahrnuli veliké množství ryb, až se jim sítě trhaly.
dali znamení svým společníkům na druhé lodi, aby jim přišli na pomoc. Oni přijeli a naplnili rybami obě lodi, že se až potápěli. Když se Šimon Petr uviděl, Pane Ježíšovi nohám a řekl: odejď ode mne, Pane, vždyť já jsem hříšný člověk. To první, co tam můžeme si z toho vytáhnout, je dvojice, dvě lodi. Pán Bůh učí, že kázat se má evangelium ve dvou. Hledejme svoje dvojče, které s námi chce nést evangelium. To druhé byla příprava. Ježíšova příprava, kdy on kázal, on učil. On jim ukazoval, jaké evangelium jim přináší, jakou dobrou zprávu jim přináší. Takže to důležité při evangelizaci je mít spojení s Kristem, učit se od něj. Neříct si, já už všechno znám. Víte, ti lidé, které Pán Ježíš učil, mnozí z nich znali celé knihy biblické z paměti. Žalmy běžně znali z paměti. Ale Pán Ježíš je učil a nacházel jim v tom, co znali na paměť, něco, co tam neviděli. A to je to, co nám Pán Ježíš nabízí, i když jsme pokřtění 10, 20, 30, 40, 50, 60 let, protože pořád nám Pán Ježíš má co říct. Něco k tomu, co potřebuje. To další, co tam z toho příběhu vyznívá, je to důvěra. Na to je slovo, spustím sítě. Důvěra. Důvěra i přes naprosto nesmyslný Ježíšův požadavek. Dvě věci. V poledne a na hlubinu. V poledne se neloví a na hlubinu. V poledne se tam to v té oblasti odpočívá, že? A na hlubinu. Tak hluboko. Tam na té hlubině my se svými sítěmi nic nevylovíme. My nemáme hlubinné sítě. A Genezarecké jezero dosahuje hloubky 46 metrů. To je hlubina. A ryby, které se tam nejvíc loví, je tilapia a cejn. Hodina hlubin. V poledne. Hlubina je v symbolické řeči také něco neznámého. Můžeme v Božím slově číst hlubiny Hospodinovi, ale hlubiny i hlubiny Satanovi. Hlubina byla chápána jako nebezpečí, nebezpečné místo, nejistota. A Pán Ježíš řekl, zajeďme na hlubinu. Na místo, kde jsi nikdy netroufl lovit. A ještě v takovou dobu. Zajeď tam a hoď tam své sítě. Jestliže se ryby v poledne schovávají do hlubiny, kam tvé sítě nemohou dosáhnout, tvoje logika, tak tam budeš lovit. Tam, kde jsi nikdy lovit nechtěl. V čase, který se ti zdá být nevhodný. A tam ulovili. Takové množství, že se sítě trhalo. Přátelé, prosím vás, nepředstavujte si pod tím, že budeme přistavovat ještě jednu tady část modlitevny. Ta síť je Boží síť, ne církevní. To je potřeba si uvědět. Vy, kteří docházíte do domovů důchodců, nerozšiřujete, nezaplňujete lavice sboru lidmi, ale možná, že doplňujete místa v Božím království. O ty lidi, kteří se od vás dozví, že je má někdo rád, kromě vás i Pán Ježíš. Nebezpečná místa dnes. Jsou nebezpečná místa pro děti. Proto někteří rodiče dětem dlouho nekupují mobil a na ten svůj jim dovolí přeba na 30 minut denně.
jsou nebezpečná místa pro dospělé i pro staré, jsou nebezpečná místa pro dřívější závisláky na alkoholu, na kouření, na hrách, že na drogách. Jsou nebezpečná místa pro sebevědomé, ale i pro ty, kteří sebevědomí, i pro ty, kteří sebevědomí nemají silné. Každý člověk má nebezpečnou místo, každý člověk má hlubinu, na kterou nás Pán Ježíš může poslat. Ale víte, co udělá? Na té lodi bude stát. Jít lovit ryby, jít dělat evangelizaci bez Pána Ježíše Krista je nesmysl. Dělat ho ve své síle, podle své logiky, nepřináší úspěch. A nebezpečná místa jsou nejenom věznice a zlobidů, nemocnice, ale i další. A tam nás Pán Ježíš může posílat. Ale je tam s námi. Tam všude jsou Boží děti, které potřebují zaslechnout evangelium. Ten druhý způsob, který chci zmínit, je v poslední kapitole Evangelia podle Jana. 21. kapitola Evangelia podle Jana. A tam budeme číst první čtyři verše. Než najdete, zhrneme si to předchozí. Pán Ježíš mě může poslat lovit i na nebezpečné místo, když tam jde se mnou. Na místo, kde jsem nikdy evangelium zatím nešířil. Nebo jsem se bál, nebo jsem to považoval za nevhodné. Teď to druhé. Jan 21, 1 až 4. Potom se Ježíš opět zjevil učedníkům u jezera Tiberiackého. Stalo se to takto. Byli spolu Šimon, Petr, Tomáš, jinak Didymos, Natanael, Skány Galilejské, synové Zebedovi a ještě dva z jeho učedníků. Šimon Petr jim řekl, jdu lovit ryby. Odpověděli mu, i my půjdeme s tebou. Šli a vstoupili na loď, té noci však neulovili nic. Když začalo svítat, stál Ježíš na břehu, ale učedníci nevěděli, že je to on. Ježíš jim řekl, děti, máte něco k jídlu? Odpověděli, nemáme. Řekli jim, hoďte sítě na pravou stranu lodi, tam ryby najdete. Hodili sít a nemohli ani utáhnout pro množství ryb. První až šestý verš. Oni měli nějakou zvyklost. Lovili, tu síť nahazovali, jak se to naučili od svých otců. Ale Pán Ježíš jim říká, po celoroční námaze, hoďte síť na pravou stranu lodi. Třeba řekněte mi, která je pravá strana lodi. Z pohledu Ježíše nebo z pohledu těch rybářů? Já se domnívám, tam, kde je pravá ruka, ano, správně. Já se domnívám, že tam vůbec nešlo o pravou a levou stranu. Jakože to mohlo, jo, být i na tu pravou stranu a z toho pohledu třeba těch rybářů. Ale myslím si, tak jako řečtina, tuším, že i angličtina, kterou neovládám, i čeština, když se řekne pravé, tak to má minimálně dva významy. Něco, co je správné a něco, co je na pravé straně. A to umí i řečtina. A Ježíš řekne, hoďte síť na pravou stranu. Slovo pravé navíc hebrejštině, hebrejské myšlení je to správné, to silné, to mocné. A když se tedy rozhodli, teda bude ta pravá strana, jestli z pohledu jejich nebo z pohledu mistra, tak hodili síti na opačnou stranu, než na tu špatnou stranu, kde nic neulovili. Napravé, tam Ježíš říká, tam, teď je tam
spousta těch významů chytíte, zastihnete, dopadnete, podaří se vám, najdete. Pán Ježíš je vedl k tomu, aby se v životě, protože jim říká učení z vás rybáře lidí a opakuje znovu, znovu povolává potom Petra, jo, budeš pastýřem mých stáda, budeš hledat. Pán Ježíš jim ukazuje, že šířit evangelium je potřeba na správné straně. Na které straně čekáme, že něco najdeme, že něco přijde do naší sítě evangelizace nebo evangelia? Pán Ježíš nás vede k zamyšlení, která je ta pravá, správná strana. Kde jsi nelovil? Co jsi přehlížel? Na kterou oblast jsi zapomněl? Kterou oblast jsi odsoudil, odepsal? A já tam vidím ty, kteří čekají. Moji milí, já vám neřeknu, co máte dělat. Kde máte roztáhnout své sítě, když vás Pán Ježíš povolal, abyste získávali pro něj učení? Já vám řeknu, že to je o modlitbě. Všechno je to o modlitbě. Všichni si přejeme, aby bylo plné nebe a pak také plná nová zem. Všichni si přejeme, aby náš sál byl plný. Všichni si přejeme zachránit množství lidí z okolí, ale kde je všichni? Všechny potkáme. Na hlubině s Pánem Ježíšem Kristem a na té správné straně. Je třeba se modlit za sebe, za hlubinu a za poznání správné strany. Je v tom symbolika, je v tom i výzva. Buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi v mém srdci, aby mohlo přijít tvé království do životu mnohých nových lidí. Pán Ježíš na závěr Matouš na závěr svého evangelia píše slova Pána Ježíše, je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi. Jděte, získávejte, křtěte, vyučujte. A já jsem s vámi po všechny dny a doskonání tohoto věku. To říká i nám. Amen. Já vás chci nyní poprosit a pozvat k tomu, abychom se chvíli modlili. V tichosti. Každý sám bude znít hudba a my se chvíli modlíme.